Tak byly zápasy dobrý a byly zápasy horší a byly zápasy, které se nepovedly, takže je pořád co zlepšovat, to rozhodcovství nikdy nebudete spokojení. Uvidíme, čeká nás ještě jaro, to je složitější část soutěže, to víme všichni, hraje se o poháry, o titul, o sestup, takže budeme věřit, že se to taky povede. Dáváme příležitost mladým rozhodčím, jak už jsme se tady o tom bavili, 4-5 mladým, tak počekáváme, že i oni budou chybovat více, takže s tím počítáme a věděli jsme, že když do toho rizika půjdeme a budeme dávat šanci těm mladým, že ty chyby budou a to víme, to čekáme. Zaznělo to tady třeba Bohemians Budějovice, pak máme poslední zápas, kdy jsme šli do rizika, mladý rozhodčí, před zápasem jsme obdrželi několik e-mailů nebo na sociálních sítích, že takhle to nejde, tady to rozhodčí dává takový důležitý a ne to zvládnou, takže jsme spokojení, no, takovýhle zápasy, když bude jich víc a samozřejmě jich bylo více, tak to bude jenom dobře. My jsme teďka sledovali, jak už tady říkali kolegové, MSFL, ČFL, jezdili jsme po zápasech třetí ligy a vybrali jsme si mladý rozhodčí, který chceme vzít k nám do ligy a dávat jim co nejdřív šanci. Víme, že by to mělo být delší ten proces, ale my ho urychlíme a budeme chtít, aby se rychle adaptovali a fungovali jak v druhý, tak v první lize. A ty zahraniční rozhodčí, o tom se bavíme s komisí pouze zatím na derby. Důvěru zatím máme, jak říkal, jak od svazu, od výkonného výboru, tak od LFA. Zatím jak na grémium, tak na výkonném výboru zaznělo v podstatě naše jmenování 100%, takže důvěra je. Samozřejmě to se hraje od soboty do soboty, kdo prohraje, tak už toho důvěru nemáme, ale zase příští týden to může být jinak.